Secret Beach Mirise. Jsme tady dneska celý den. Tady u té laguny. Já to tady natočím. Tam ležíme na těch lehátkách. Se popaluje Aja. Tady ležíme už od rána. Ahoj! My jsme tady krásně chráněni za těma kamenama. Na nás nejdou ty vlny. Že tam máme jako takový bazének. A ještě tady za rohem, tady jsme teda byli úplně ráno. Za rohem. Tady byl ještě takový odliv. Ale teď už je tady docela... Je to tady taky rozvodněný už. Ráno to tady bylo fajn. Jo a tamhle pán, já nevím, jestli je vidět. Zkazuje kokosy. Teďka šplhá dolů. Nevím, které jsou na to na té kameře vidět. A tak to jsou tady. Tam leze, ten je hustý. Jak se šplhá těma nohama jenom. Takhle musí vždycky všechny schodit z té palmy, aby to nebylo nebezpečný. Že ono to občas někoho zabije, že ten kokos vlastně spadne. Když spadne na hlavu, tak asi není moc příjemný. Že my si většinou, dneska jsme leželi na těch lehátkách tam vepředu a jsem zjistila, že je nad náma ta palma, tak jsme se radši přesunuli. Super! A my jsme super!